Kde máte autíčko? V lese. Došel nám benzín. Tak jsem se ti vrátila. Jdu spát. Dobrou. Babi, no, já jsem dostala pokud nenákový ovládají. To neříkej, ahoj Verunko. Marek už se v autě zase poblil. A co jste vlastně zač? Jsem zloděj všednosti a nudy. Nádhera. A to jsem si myslela, že to okolí tady znám. Já moc štěstí v životě neměla, o to víc snů jsem měla! No co to viděl jsi?